Ježiška. Taky. Jo, nic není. Tady krásný klousci. Krásný, zdravý. A druhý trošku okousaný, ale nevadí. Opadaný, asi ulámaný. A to jsou kořeny, hele. Miluji kořeny, a? No, podívejme se tady. Co je to? No jo. Pan. Šipr je sladkej, on je vyžranej. A pak je hořkej. Žlutý a navrch má síťovaný červený. A tady malej satan. A tamhle je asi další. Tak tebe nechcem. Tebe satane nechcem. Víš?